nejlepší kámošky, že jo? Jo, jsme nejlepší kámošky na světě. Budeme youtubelky a budeme nejlepší kámošky youtubelky a budeme mít svůj kanál, že jo? Jo. Máš babu? Počkej, já ti chci donést knížku. Dík moc. Tak máš babu? Ne, teďka jdu pro něco. No, ježiši. Tohle je moje nejlepší kámoška. Děkuji, to je klas. Taky škoda si to přečíst. Byly zde nejlepší kámošky, Kačenka a Natálka. Rozhodli se, že budou spolu na procházku. Šli až dorazili na rybník, kde byla Leška. Říká ahoj, pozdravili zpátky a šli domů a tam si upekli svůj nejlepší koláč a udělali si hostinu. To je konec příběhu, že to je super příběh. Tu knížku doporučuji. Ještě není, že si ji můžete koupit, ale třeba příští rok si ji můžete koupit. Papa. Papa. Bé. Yeah.